co, Varane, vytáhla si péro z gati? Ne. A proč ne? Víš, jak je Transformers tvrdej? A ty jsi chtěl minulý týden porazit Transformera z prdě. Nevím, mám to jakože kastr už na webku, jo? No dej tam webku, já tam mám webku, podívej se. Mám tam jakože mám tam webku, kapeš. mám tady i ten rozbitý mikrofon, haló, posloucháme se, haló. Varane? Dáš tam tu webku. Jen tak jako, neboj se, nenatáčím. Ale dlouho se neviděl tvůj vlastně... Prdělní ksik. Podívej se na Masera, jak je hubenej, ty vole. No, je tam varaní zadek. No, nazdar, Bursen. Taky ty vole, jsem si tě představoval, že máš pak gáče, jakože. Mám pak gáče. No hele, jsem přemýšlel normálně, jakože bych si to tady takhle vybral. Vybral. Když už to má takhle jakože naznačený, víš? Nazdar! No. Ano! Já mám rád taky čupky. Tohle je nebej styl. Co to máš za magiju na hlavě? Ty vole, ty teď vy... Pardeše, babica! Babica si udrží jenom mrkev. Prdelí. Masér si to. Jo, jasně, dal si za hlavu, dítě. Ne, já pro vás musím, jako že jste můj old school. To máš tu jakože vagínu, že jo. Engino, vytáhni mi brýle, ať vypadám jako kol. Ano, ústředna pátra, ano. Takže, aby vám bylo jasno. Teď si mě můžeš vypočít. Jenom vlkodlaci, až nebo vy jste vlastně zváni. Jo, Ivan Eroška jede tu svoji flow. Dobře, tak asi končíme. Jo. Vaginální vulva jsem chtěl říct, ale prostě nemůžu to spoplatnit a nemůžu jít někam víc. Jenom třeba ta za tuhle zeď, kterou vidíš a mají ruku teď. Mogu, ty vole, to bude... No ještě, že to nenatáčím, jinak by to bylo fakt jakože... že by to bylo pruser. Tak to zapnout. Měl bych to zapnout. Neřekl jsem ti, neverší, že... Tak to zapnout. Měl bych to zapnout. Neřekl jsem ti ve verši, že si můžeš vzít chleba. Tak si vem pomeranč. Nebo si vem čupky. Ty vole, já vypadám, ještě mi nasadit uši, ty vole, já vypadám jak totální vlastně mix z Mickey Mouse. A tohle je jakože dobrý, ty vole, to... Na tvým záchodě, milá... Na tvým záchodě, miláčku...
Možná, že je vytáhneš jen tak na háčku. A nebo ze svý hlavy, když mám tyhle stavy. Můžu zastavit svoje péro a postavit tady třeba z papíru éro. Minecraft, jakože ta kočka žebluje a hází po mně očka, že jsem Bernardín a taková ta svině, ale prostě já nepocházím z Vídně. Takže takhle bych mohl pokračovat. Ož božka, na své děti jako babka Jožka si stěžovat. Jo. To bylo, jo, to bylo fajné. No a pak ještě takový jako, že tam bouchne to slunce, viď? To ještě taky šlo. Jo, takže vlastně tohleto, počkej, já ho najdu. Intro. OK. Ještě tohleto, jestli... Počkej, Jennifer? Ne. Dělej radši se, vagina. Ještě vlastně s tím SSinem, jako s tou čtyřkou, Black Blackem. To je taky docela slušný, ale už to není jakože... Jo, tohleto. Tohleto je fajné. Dělej, spočkám si, vagina.